Firma Gerber zřejmě naslouchala svým zákazníkům a splnila jim dva sny. To znamenalo udělat Prodigy bez zubů, což splnili, a udělat ho ve více barvách, protože po těch barvičkách byla taky poptávka, jestli se dělá Prodigy v jiný barvě než v černý. On se jeden čas dělal, ale bylo to opravdu krátký. Tak přišel tenhle ten model Strong Arm, který se dá s Prodigy velice snadno splíst nebo srovnat. To už je jedno, jak to budete brát. Já tady Prodigy nemám, aby ho přímo porovnal s tímhle novým modelem. Ale je to podobný, velice povedený design vojensko-outdoor survivalového nože. A dostal tuhletu kojotí hnědou, která je populární, líbivá v kombinaci s černou, vypadá moc dobře. Vyrábí se i v černé barvě, vyrábí se stále i ta polozubatá verze, takže jsou momentálně na trhu 4 kousky Strong Arm ve dvou barvách a ve dvou provedení čepelí. Pouzdro se mně líbí, že je minimalistický, že není nějak nafouklý, a když sundáte tady ten nylonovej závěs, tak tady je možnost pak upevnění na opasek horizontálně, anebo třeba na vestu vertikálně rukojetí dolů. To pouzdro to v pohodě udrží, ačkoliv tam je jenom ta klapka, tak tady díky té prohlubni myslím, že není šance, aby ten nůž vypadl, to se dozajistí řemínkem. Ten klips je krásně jednoduchý, příjemný s tou závlačkou.